Ve středu 30. října v dopoledních hodinách policie evakuovala hypermarket Albert ve Svitavách a nařídila dočasně uzavřít i ostatní prodejny v obchodním středisku A-centrum. Zásah byl proveden po nahlášení podezřelé zásilky. Policejní pyrotechnik, který byl přivolán, pak na místě zjistil, že v tomto případě byly obavy zbytečné. Z informací tiskové mluvčí krajského policejního ředitelství vyplývá, že zásilku provázela řada podezřelých okolností. Šlo o balík ze zahraničí, který byl nedopatřením doručen na nesprávnou adresu. Co přesně balík obsahoval, však policie neuvedla a zásilka byla nakonec předána původnímu adresátovi. Můžeme do toho teda? A můžeme už otevřít, nevíte? Myslím, že můžete.